Ahoj, vás všichni zdravím a vítám vás u dalšího filmového videa. Tentokrát to bude srpen. Ano, ti bystřejší si mohli všimnout, že mám na sobě úplně to samé oblečení jako z předchozích dvou videí. To je kvůli tomu, že jsem se prostě rozhodla to dohnat, no. A mám tady jenom 4 filmy, takže si myslím, že to bude jako fakt rychlý. Začneme filmem, na který bych se asi normálně nepodívala, ale protože jel v telce, tak jsem ho tam prostě nechala jet a říkala jsem si, že by to třeba mohlo být zajímavý. Film se jmenuje Hektorova cesta a ne Hledání štěstí. Strašně dlouhý název, jako. Strašně dlouhý název, jako strašně dlouhý film. Můžete tady vidět třeba herce Simona, který hrál v Bratrstvu neohrožených, což je super seriál, ten určitě doporučuju. A nebo třeba se tady ukáže i Jean Reno. No a kde je vlastně ten Hektor? Hektor je psychiatr a on sám začíná pociťovat, že mu něco v tom životě chybí, protože jeho život je jeden velký stereotyp. Dokonce jako opravdu to v tom filmu bylo ukázané tak, že má nalajnovaný od rána do večera úplně všechno. A to samý jeho přítelkyně, která s ním sdílí jeho domácnost. Takže se jednoho dne prostě rozhodne, že bude chtít objevovat štěstí, co vlastně znamená a co pro koho vlastně jako to štěstí znamená. Takže objede svět, aby tohle zjistil. Tenhle film je natočený podle knihy a sám ten, kdo jí tu knihu napsal, je psychiatr. Během tady té cesty si všechno zapisuje do diáře. Poznatky jak z cesty, tak poznatky z toho, co mu ty lidi předají. A během té cesty zažije jak luxus, tak opravdu velkou chudobu a dokonce zažije i takový jako strach o svůj vlastní život, protože mu o něho půjde. Celý ten film je pro mě strašně zdlouhavý. Jsou tam některé takové jako fakt klišé. A celkově, když to tak jako vezmu, tak mě to moc nebavilo. To cestování jako takový samotný mě bavilo, protože mám ráda cestování, takže to bylo takový záživný, protože se tam jako mísily ty kultury, ale potom jako celkově ten celek, ten nápad jako, nebo to pojetí toho filmu, Hledání štěstí, tak nic moc pro mě, no. Happiness. Where were you going on this journey of yours? I was thinking China. China. Potom je tady film z roku 97 a tady na tenhle film mě donutil dívat se Michal, protože zjistil, že jsem ho ještě neviděla a to je 7 let v Tibetu. Mě tady ten film asi moc nelákal kvůli Bradu Pittovi, protože jeden čas to byl pro mě herec, který byl jako všude. To samý jsem tehdy měla s DiCapriem, ale teď už jak jsem starší, neřekla jsem stará, tak mám ty názory už takový jinačí a nevadí mě prostě kupu herců, co mě dřív třeba jako nebavila nebo vadila. Ještě k tomu tady hraje herec, kterýho můžete znát třeba z Harryho Pottera, hrál Lupina. Jmenuje se David. Vy jste si určitě všimli, že říkám jenom křestní jména, protože ty příjmení několikrát dělají problém, ale někdy se třeba odhodlám jako to říct jako celek, no. Tady tenhle film začíná dobrodružnou cestou rakouského horolezce, který ho právě hraje Brad Pitt. A právě teď na tuhle výpravu se vydá s Peterem, který ho právě hraje David, ten, co hrál Lupina v Harry Potterovi. To je složitý vysvětlování, co? Každopádně jednou na Himaláje. To, jestli se tam dostanou nebo ne, to vám tady jako říkat nebudu, ale ta cesta se jim tam jako fakt hodně zkomplikuje, až najednou se ocitnou v Tibetu. Samozřejmě předtím ještě se toho děje spoustu, třeba jsou v asijském táboře, ze kterého se dostanou. Je tam toho fakt jako spousta, za těch 7 let se toho odehraje fakt jako hodně. Je to síla, co všechno dokáže člověk zvládnout a v jakých podmínkách dokáže přežít. Hlavní hrdina se hlavně teda potom spřátelí s Dalai Lámou, což je tam vlastně dá se říct takový jako potom už nejvíce rozebíraná část filmu, kdy oni tam jako spolu hovoří. Celkově ten film mě přijde fakt jako hodně zajímavý, protože se tohle všechno stalo. To mě vždycky úplně vyrazí dech, jako opravdu, co ty lidi dokázali zvládnout, nebo co ještě dokážeme zvládnout, doufám. Když jsem se dívala na zajímavosti k tomuhle filmu, zaujalo pár věcí, které vám teda řeknu, jsem si je tady napsala. A to, že třeba sám Dalai Lama schválil scénář tady k tomuhle filmu, což jako mně přijde fakt strašně úplně jako super. A co je teda jako fakt jako dost zajímavý, co mě překvapilo jako úplně nejvíc, je to, že Brad Pitt a David mají doživotní zákaz do Číny. Nesmíl tam prostě vkročit ani jednou nohou. Jako jsou tam některé scény, které jsou fakt jako masakr. Jako, že co se tam dělo, to byla fakt jako síla. Takže určitě se něho podívejte, kdo z toho ještě neviděl. Jako doporučuju. War tested him. Fate challenged him. Do you realize how many men could survive such an ordeal? We should respect them. Until he found himself in a forbidden world. His Holiness the Dalai Lama would like to meet you. Mám tady teda jeden seriál, ale o tom se jenom tak jako narychlo zmíním. Ten seriál už je od roku 2013 a my jsme se na něho s Michalem začali dívat teprve teď.
Já jsem se na něho nechtěla dívat z toho důvodu, že jsem byla pohlcená Hrou o trůny, potom vlastně Walking Dead, ale obě dvě nebo oba dva tyhle seriály mají teďka velkou pauzu a já čekám na další díly, takže jsem si říkala, že chci vidět něco novýho. A jedná se o Vikingy. Já tady o nich teďka nebudu mluvit úplně, protože jsem si řekla, že o tom budu mluvit, až bude i ta nová série, aby to bylo tak nějak jako kompletní. Co bych teda jako jenom řekla, jedná se o vlastně skutečné příběhy, protože všechny vlastně ty postavy nebo některé ty postavy, které ve Vikingzích jako vidíte, tak jsou podle nějakých legend nebo příběhů, takže jako se tohle mohlo dít. Líbí se mi to, že to je právě trošku jiný než Hra o trůny, všichni to strašně srovnávají, tyhle dva seriály. Já jako chápu proč, protože je to takovým podobným třeba stylem i natočený, i když v určitých chvílích vůbec ne. Jde vidět, že třeba na první sérii asi neměli tak velký rozpočet na to natáčení, že potom ty další série jsou lepší a lepší, což ale si myslím, že je takový trochu normální, protože třeba jako hodně lidí nechce investovat do něčeho, co by třeba jako nemuselo být dobrý. Ale jako když pro mě, když se řekne Viking, tak už to mě strašně prostě poutá a chci to vidět. Paradox, že jsem to oddalovala tak strašně dlouho, ale já jsem prostě si chtěla trochu počkat. A vyplatilo se to, fakt jako se to hrozně vyplatilo. My se teďka s Michalem strašně těšíme na to, až bude ta další série, nebo půlka té poslední série. U nás doma, když se jde pít, tak se říká Skol. A myslím si, že náš syn, jestli budeme mít někdy syna, se bude jmenovat Bjorn. Když jste viděli Vikingy, tak víte, proč to tady říkám. No a jako úplně poslední film, který vám tady budu vyprávět, tak je z roku 1940, ano, černobílý film. Já nemám moc ráda černobílý filmy, řeknu vám hlavní důvod proč. Je to z toho důvodu, že většinou mě tam strašně drásá nervy ta hudba. Jo, protože jsou to většinou třeba vysoký tóny, nějaká vážná hudba. Vážná hudba mě nevadí, mám ji ráda, ale ne v těch filmech. Mě to tak strašně ruší tam, jako jo. No, prostě fakt jako kvůli tomu se nedívám na černobílý filmy, ale tady jsem na tenhle film, což je Mrtvá a živá, neboli Rebecca, jsem se dívala hlavně z toho důvodu, že jsem četla knížku a chtěla jsem se na ten film podívat. Na tu dobu je to fakt jako super vynatočený, hlavně režisér byl Hitchcock, který vlastně natáčel buď Psycho nebo Ptáky. Tady tenhle film je o mladé ženě, která se dostane do přízně velmi vlivného a bohatého muže, který vlastní obrovské panství Manderly. A tam právě ona má přijít, stát se jeho ženou a začít poroučet vlastně osazenstvu toho panství. Což jsou prostě nějaké služebné, kuchařka a tak dále, je tam toho hodně. No ale ona je prostě taková zakřiknutá, chová se spíš pořád jako dítě. Proč tady tenhle film vlastně jmenuje Mrtvá a živá, neboli Rebecca, je z toho důvodu, že právě ona se nedokáže získat tu přízeň toho služebnictva a nějak to tam tak zvládat kvůli tomu, že neustále ji předhazují, že právě bývalá zesnulá manželka Rebecca byla dokonalá, úžasná, všechno zvládala, dělala různé plesy a plachtila, jezdila na koni, hrála kriket a byla prostě úžasná a ona se ještě díky tomu víc podceňuje. Tenhle film má jako dobrou zápletku, je tam něco, co vás jako překvapí. Ta knížka je trošku jako taková jako horší, jakože ten film se mi líbil víc, protože to rychle obíhalo, ale o knížce budu mluvit v jinakším videu. Tenhle film je pro pamětníky asi spíš, ale myslím si, že jako prostě kdo máte rádi film jako takovej, tak se na něho podívejte a uvidíte, jako, že to se dřív natáčelo. Myslím si, že jako film z roku 1940 už si jen tak nikdo v této době nepustí a stojí za to, jako ten příběh je fakt pěkný. Kdo jste ho viděli? Což si myslím, že možná tady skoro jako nikdo nebude, než bych vám jako nevěřila, ale myslím si to, tak mě dejte vědět. A tímhle bych teda úplně skončila. Mějte se pěkně a zase u dalších filmů. Čau. Čau, ti bystřejší si všimli. Ježi, to byl začátek. Tady tenhle film začíná dobrodružnou cestou... Co to?
Ne, to neřeknu.